Čau čau, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme pokračování na JHMD. A možná, i když to jste si asi nevšimli, tady máme nový skiny na Balmy. Já zase jsem ještě tak na poslední díl přidal, oni vyšli někdy myslím tak den nebo v ten stejný den, kdy jsem vydával to minulý video tady z JHMD. Takže tady máme 638 a 660, po cestě ještě uvidíte další, ale to vám nebudu rozrazovat. No a stojíme v Senotíně, kde jsme minule skončili. Já už mám všechno připravený, takže můžeme rovnou vyrážet. A nebudu to zdržovat, protože za půl hodiny mi začíná další online vyučování, poslední hodina. Já jsem měl teďka hodinu pauzu, takže jsem si řekl, že to natočím teď. A prostě, abych to měl hned z krku dneska a měl čas na další věci, protože dneska večer je to ještě jedna zajímavá mašina a prostě je toho ještě dneska docela dost. No a ještě bych chtěl připomenout jednu věc, ten rybník, co tady vidíte za stromama, tak to je rybník Skalák. Já jsem si tady napsal dneska názvy třech rybníků, který budeme dneska potkávat, nebo spíše kolem kterých dneska projedeme. Potkávat budeme spíš vlaky, ale rybníky se nepotkávají, to bych řekl, že je spíš míjíme, teda, ale to je jedno, to nebudu řešit už a vyrazíme pomalu a trošku i rychle, i když tady je 30 furt, přitom zase krásná rovinka, kde by mohlo být úplně v klidu víc, třeba Páďo. No ale i tak to dneska nebude vůbec nějak dlouhý, protože Nová Bystřice už je opravdu blízko. A mezi tím budou jenom dvě stanice a to bude Albeř a Hůrky. Takže to nebude vůbec nějak daleko a už je to opravdu, opravdu blízko. A dál z Nové Bystřice už byste se v podstatě tady po jeho metu nedostali. Ale rozhodně pěšky přes hranice, už by to bylo jenom kousek, kdybyste chtěli do Rakouska, nelegálně třeba. Přejezd a hned další pískáček. A necháme to jednonos, nám to tady hezky rozjede. Tady to klesá, jo, jenom ještě jsem chtěl říct, v tom Senotíně jste si asi mohli všimnout, že jsem nestál úplně přesně, kde jsme minule zastavili, ale mě to na začátku ujelo, než jsem si to všechno stihl připravit, takže proto jsem nestál úplně přesně tam, kde jsme minule zastavili, ale to snad nevadí a snad to omluvíte tu malou chybku, i když je to opravdu velmi malá chybka. A já jsem minule vlastně říkal, že jo, že si oddálím ten pohled, no nic, tak já se omlouvám, já to ještě udělám teď. Tady tím kamera options a takhle to trošku oddálíme. Continue. Abyste to viděli, já jsem to minule říkal a pak jsem na to zapomněl. Tak dneska jsem to teda udělal, no je to, kabina je potom trochu roztažená a to se mi na tom úplně nelíbí. Je vidět, že je to takový jako docela prostorný prostě jako no. Takový jako, mě se to moc nelíbí, ale aspoň trochu to a teď už do toho nebudu hrabat a pojedu stejně na tu páčku, ani šát nebudu na kontrolér, protože to budu takhle muset jenom brzdit, no. Ale to je jedno, to nebudeme řešit. A krásně si ještě prohlídneme soupravičku, i když moc prostoru na to teďka není. Musím to opravdu hodně zbržďovat. No a naše první stanice jsou Hůrky, u které je i rybník další. Tady jsou opravdu ty rybníky docela dost. Však víte, jsme na jihu Čech. Krajina rybníků prostě, to je jenom kousek, ta oblast, ty rybníky velký jako Rožumberk a tak dál, prostě Třeboňská Pánev, tak to je tady kousek vlastně Jirkova Hradce, takže tady taky je docela dost rybníků prostě,
tak jsem si ho nevšiml a je moje chyba, že jsem troubil tak pozdě, a jestli ne, tak nevím opravdu. Jak říkám, teda ne, to jsem neříkal, dopředu jsem si to neprojížděl, no. Ale fakt nevím, jestli tady ten pískáček byl. Se přibrzdíme a každou chvíli už by na nás měli vykouknout úrky, pokud se nepletu. Někde tady už by to mělo být, jo, už tady na nás vykoukly úrky, takže si to pomalu budeme zbržďovat, ať to zase nebrzdíme úplně na poslední chvíli. Pískáček zatím necháme pískáčkem, ten přejezd je se stanicí, no a tady můžete vidět další nový skiny na Balmy. Takový hezky ošoupaný a rezavý, už hodně starý, odstavený tady v úrkách. No a do protivky tady budeme křižovat s osobáčkem. Tak no, mohl jsem to brzdit možná trochu později, ale zas tak to nebudeme řešit a aspoň zase nemáme šanci to přejet. No a pokusím se zastavit ne moc do zákrytu, ale ono stejně bude muset do zákrytu, protože zase to nevychází úplně nejlíp a tady ten peron je opravdu krátký, takže tady to opravdu čelem k sobě nepůjde. A já myslím, že tak nějak by to mohlo být teď akorát. Vidíme za chvilku. Přitáhneme si to, otevřeme dveře. Tak co? No, tak nějak akorát, ale teďka si nejsem jistý, jestli je to, že se otevřel jenom přední kus, je to, že jsem třeba jakoby tím zadním vozem mimo peron, anebo jestli je to tím, že prostě jak jste viděli v minulých dílech, že se prostě ten jeden vůz nikdy neotevře. To si teď nejsem jistý, ale bude to jedno, anebo je to druhý, to nevím, jestli jsem zajel úplně dobře, anebo ne. Ale teďka už to nebudeme řešit, jak jsme zastavili, a opouštíme stanici Úrky. A příští stanicí je stanice Albeř. Tyjo, ten je drzej. Tak ten naštěstí už zastavil, ale ten kamion, ten teda pěkně to projel jako no. No a tady jsme ještě u stanice Úrky, minulý Úrecký rybník. Ten rybník se opravdu tak jmenuje, není to jako, že jenom jako Úrecký rybník, že jsem to jako já řekl, prostě jenom, že to rybník třeba nemá název, ale jako Úrecký, ale prostě se tak opravdu jmenuje. No. A trochu si to brzdíme, zase letíme úplně šílenou rychlostí. Přesto, že je teda tady ta třicítka po celou cestu, v podstatě jenom tam jsou asi dvě padesátky. Jedna je za Jindřichovým Hradcem a pak druhá je zatím za Kunžakem Lomy. Takže i přesto teda je to docela rychlý tady ty další úseky, protože nevím fakt proč, ale mně to přijde strašně rychlý, možná je to tím, že je to krátký. A nebo tím, že překračujeme momentálně rychlost zase a jedeme 40 místo 30. Ale prostě mi to tak fakt přijde, že jenom ten úsek z Blažejova, kam to bylo, do stanice Kunžak Lomy, je prostě strašně dlouhý a strašně se to tam tahne a nic tam není v podstatě. Ale možná mi to tak jenom přijde a každému to třeba přijde jinak, ale pak mi prostě to tak přijde, že ten je opravdu pomalej a strašně otravnej.
zatímco tady ty úseky aspoň už trochu jsou trochu méně otravný. Možná je to tím, že jsem si ještě nikdy neprojížděl a proto nevím opravdu, jak to tady vypadá. A proto mě to tak docela jako baví, ale to opravdu nevím, čím to může být, ale další pískáček. Takže bude pískat. A každou chvíli bude míjet další rybník, asi největší rybník tady po cestě z Jindřichova Hradce až do Nové Bystřice. A zatím ještě nebudu prozrazovat název, ale to se za chvilku dozvíte. Nic nám tady nejede dobrý. Občas se stává, že tady na těch lesních cestách jede nějaký jeden traktůrek, který jede těsně před váma a těsně před váma vám tam projede. Ale málo kdy se to tady stává, není to nic, jakože by to tady bylo často. Tak a necháme to v klidu jet. Nebudeme to nikam hnát. Má to teprve 11 minut a to už opravdu, jak dojedeme k tomu rybníku, tak je to do Nové Bystřice opravdu velký kousek. Z Albeře už je to potom za rohem. Takže tam už nebude moc prostoru na to nějak zpomalit. A kdyby to tam mělo zase nějakých 15 minut, což asi nebude, ale co kdyby, tak pak už by to bylo takový naprd. No a tady to je ještě nějaký rybník, kterýho jsem si nevšiml, nebo je to už ono. Já si nejsem jistý, jestli tady není ještě nějaký jeden rybník, který teda tady jako to je, nebo jestli už je to on. Ale v každém případě to vám teďka asi nepovím. Ale to asi ještě není on a je tady ještě nějaký jeden, o kterým jsem nevěděl a nebo jsem si ho na mapách nevšiml, takže buď to vám název tohle rybníku přidám, anebo to byl ten rybník, který je ten největší rybník, který tady je. A ten největší rybník, který je rybník Osika, ale ten bude asi až tady někde dál kousek, no. To je jedno, buď vám tam vedy tu přidám, nebo na to vzpomenu a pak to tam nebude a nedozvíte se na toho rybníku, anebo si ho budete najít, ale to je jedno. Takže jo, byl to ten rybník teda, protože my už jsme v Albeři a ten rybník je vlastně před Albeří. Takže to byl opravdu ten rybník Osika a při editu tam nic přidávat nebudu, protože to jste se právě dozvěděli název toho rybníka, takže už ho nebudete potřebovat vědět. No a my v klidu zastavím Albeři, já tam nevidím na ten konec peronu. Takže nevím, jak moc se mám brzdit, já teď už vidím. Tak. Krásně stavíme, přitáhneme, otevřeme dveře, počkáme, až ty dvě dámy nastoupijou a rychle, nehoudejte se. Aha, takže jsem přišel k dalšímu zjištění, to, že se nám neotevřel ten zadní vůz v hůrkách, tak to bylo způsobeno tím, že jsme teda byli moc blízko konci perónu a tudíž ten poslední kurz to prostě neotevřelo. No, v každém případě teďka už jsme v pořádku, krásně uprostřed perónu a otevřelo nám to oba dva vozy. Takže jsem rád, že u tady těch balmů nepřetrvává aspoň ta chyba, že se ten jeden vůz neotvíral. I když těžko říct, třeba to byla chyba nějaká jiná a nebyla to chyba vůbec na těch vozech. Ale byla to chyba nějaká v těch zastávkách a tady ty zastávky už jsou v pořádku, opravdu nevím. Ale to už
nebudeme řešit, protože právě opouštíme stanici Albeř a naší další stanicí je naše cílová stanice stanice Nová Bystřice, odkud už se ani dál jen nedá. Klesá. Můžeme se mrknout, jo, trochu to tady klesá, ale nic vážného, nebude se to nějak snad moc rozjíždět. Tak, trakturek jede pomalu, takže i kdyby tam přijížděl ještě jednou tu našu trať, tak my budeme rychlejší. Těsně před přejezdem předjeli, můžeme se podívat, jak zastaví, i když asi hned pojede, protože už jsme pryč. On teďka jako neodjel ještě, ale v reálu už by dávno jel. Ale takhle ještě neodjel. Ono to s těma přejezdama nechráněnýma tady v Railworksu je takový, trošku mně přijde i nereálný, že prostě ty auta jezdí těsně vlastně před tím vlakem, jako by v reálu snad nikdo neprojel, že jsou, i když nějaký prase asi určitě jo, ale nějaký normální řidič určitě ne, takže v Railworksu jsou tady docela prasata ty auta, ale to nebudeme řešit. Každý jezdí dle svého uvážení, ale samozřejmě ne každý jezdí správně. Taky ne vždycky to úplně jde, třeba no, záleží jak kdy, samozřejmě řízení auta není jenom o předpisech a že jo, do toho já se nebudu montovat, protože já řidičák nemám a nejsem ani žádný odborník úplnej, i když něco samozřejmě vím, ale není to nic jo, to, takže nebudu do toho mlet a nejsem na to žádný odborník, no. Každopádně tady za tím obloukem, nebo někde možná ještě za dalším obloukem, teď si nejsem jistý, ale možná, že už je to tenhle oblouk. Nás čeká naše cílová stanice Nová Bystřice. A zřejmě už to bude tenhle oblouk, protože v tom oblouku je taky nechráněný přejezd před Novou Bystřicí. I když ono vlastně tady jsou nechráněný přejezdy všude, takže to možná ještě tenhle není. Ale to uvidíme až za chvilku. A není to, takže to zase jsem se spletl. Už se mi to párkrát tady na jeho mře stalo, prostě tu trať neznám úplně, zase jsem se tam projížděl dopředu. Ale jo, někde tady blízko už to je. Já si myslím, že tady ještě jeden oblouk a rovinka možná a pak, že už by to mohlo být. Uvidíme, tady je nějaká továrna, takže možná, že už je to ta, kterou si myslím, která je před Novou Bystřicí, kde je potom oblouk a rovinka, takže třeba už se tentokrát nespletu. Další pískáček jsme minuli, trochu si to přibrzdíme, tu rychlost, a už je to kousek, opravdu, jak jsem říkal, je to teda ta oblouk a rovinka. A pak ještě jeden oblouk a v tom oblouku je nechráněný přejezd a tam za tím obloukem už hned na nás vykoukne potom Nová Bystřice. Každopádně tady ta obec už možná Nová Bystřice bude, tady ty domky, které projíždíme, kolem kterých teda projíždíme. Tak, projeli jsme ten nechráněný přejezd, pro který byl pískáček. Teď už si to pomalu ještě přibrzdíme a začneme to přibrzdovat i víc. To docela zrychluje, ono tady na té rovince to klesá. A tady zase by mohla být klidně na té rovince 50, prostě je to škoda. To
HMD je tak moc pomalý. I když zase máte potom příležitost si užít to okolí a tu krajinu, i když v Railworksu je to zase jiný než v reálu, že jo. Prostě v reálu ta krajina je lepší a hezčí, zatímco v Railworksu taková ta obyčejná lesní krajina není tak hezká. No a jak už jsem říkal, tak to byl ten oblouk poslední tady za tou rovinkou a Nové Bystřice, což je pro dnešek naše konečná stanice a vůbec konečná stanice téhle série, protože dál už se jet nedá, dál se dá jet maximálně do Štúrcu a pak hlavně nevjet ze Štúrcu ven na silnici, protože tam je vlastně hned pod tím Štúrcem silnice. To by bylo docela nemilé takhle vyjet ven, ale nám se to naštěstí nestane, protože my končíme tady u peronu. No a tady máme ještě jedno TUčko, který tady čeká se svým spěšným vlakem do Kunžaků, fiktivním spěšným vlakem, protože tady jezdí hlavně osoby, tady jezdí vlastně jenom osobáky. Myslím, že žádný spěšný vlak tady nejezdí ani rychlý. Netrefil jsem se, počítal jsem, že ten peron je trochu delší, ale není. Takže nevadí, tak otevřeme jenom jedny dveře. Musím zajít ještě nic do zákrytu. No, každopádně tady máme ještě jeden novej balm. A tady na boku dva taky nový skiny na balmy. Akorát ČSD a ne JMD. Zatím se tady na nás skinu svážeme ještě JMD. No a to už bude asi všechno, protože já musím spěchat na hodinu, jak jsem na začátku říkal, takže se budu těšit zase příště. Takže čau čau. Jo a ještě něco rychle. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě dejte like a pokud ještě nemáte odběr, dejte odběr. Budu rád, když tady bude zase nějaký hezký počet lajků, i když už za to žádná odměna asi nebude. Něco tady nevymyslím, ale myslím si, že už tady není co vymyslet, takže čau čau.